Se začátkem nového školního roku zahajuje svoji činnost také Dům dětí a mládeže. Kolik zájmových útvarů je letos připraveno v nabídce volnočasových aktivit pro děti a mládež? Tak letos otvíráme přesně 59 zájmových útvarů. Musím říct, že letos máme i dost nových útvarů, jako je například naše zahrada, kterou povede paní Špinarová, kde bude nabízet činnost setí, sázení, pěstování, ošetřování pokojových i zahradních květin, bude nabízet vánoční a velikonoční aranžéry, budou se učit vázat nejrůznější druhy suchých květin a dekorací. Další zájmový útvar je němčina, kterou povede Diana Jamal-Aldinová. Ta by měla být pro děti od 10 let, jak pro pokročilé i pro začátečníky, byly by to dva zájmové útvary. Další zájmový útvar pro malé děti se nazývá Opička, jsou to pro 3- a 4-leté děti, který povede paní Haňurová, kde se děti budou učit vlastně základům pohybového rozvoje. Sportovní další útvar, badminton, povede v tělocvičně v Zátiší slečna Lenka Hubková, kde děti obdrží badmintonovou raketu a budou se postupně učit zručnosti badmintonu. Takový větší útvar budou deskové hry, které povede pan Jan Vrzáček, kde se děti mohou těšit na širokou nabídku, jako budou například cestovní hry, strategické hry, vzdělávací hry, logické hry. A chceme zde zájemcům o hry z řad nováčků i zkušených hráčů ukázat pestrost těchto moderních her. Další útvar je myslivost, příroda a kynologie, který povede pan Petr Blažek s panem Lubošem Jechem. A zde se budou děti seznamovat s novými poznatky o přírodě, zažijí samozřejmě i dobrodružství u krmelců a zásypů, budou poznávat myslivecké tradice a zvyky. Myslím, že tento zájmový útvar bude opravdu zajímavý a budou zde děti mít i prakticky si možnost ověřit nejenom stopy ve sněhu zvěře, ale i krmení a budou se scházet každý čtvrtek od 16 hodin v Domě dětí. Chystáte také akce pro veřejnost? Chtěla bych všechny pozvat na takovou větší akci, která by se konala ve čtvrtek 4. října v Kulturním domě Vltava. Byla by to akademie ve spolupráci Domů dětí a mládeží Mělníka, Kralup a Neratovic. Tato akce se bude konat pod záštitou místostarostu pana Miroslava Neumana, pana Libora Lesáka a pana inženýra Tomáše Hrotka a bude začínat v 1 hodinu, kdy ve vestibulu by měly být výstavy a workshopy pro děti. Od 15 do 18 hodin proběhne program a vystoupení dětí z těchto domů dětí a mládeže.